Takže ahoj. Ahoj. Dneska tohleto video bude rychlý. Mám nový pečováky a musím to rychle udělat, protože mám docela málo paměti, tak bude. Já jsem natočila do video a to jsem mi pokazil a kočka se takhle začala rozbalit. Není vůbec rozbalená takhle. Tak čau. Pojďme takhle na tady. Tak. A ještě jedna věc. No, že možná ty těžké věci prostě ten video už nebude prostě tak. Prostě bude takhle. To ukážu vám. Takovýhle. Takhle. Takový loučeltek. To takhle. To kaktus. Kde je to kaktus? No? Tak, kde je to kaktus? Jo, ach jo. Vlastně kaktus teda tady není. Nejdu vidím. Jo, tady ještě kaktus takhle. Kaktus, takhle, dávno. Takhle kočička. Takhle čtyřka ukážu, jo? To je taková nějaká věc. To nejde. To je jako. Play. Co to jde? Kubečka. Jo, trošku je to zrychlený, jo, byste to tak. Taková kubečka. To vydám. To je pesolka. Ale to tady nevím, to musím rychle, protože tak, to jsou taky bubinky, bubinek, bubinky, umluvám se. Omlouvám se za to video. Proč nejde, to zase ty bubičky, já to s těch blázním. Tady jde pezek, potom to další bude. Potom takhle jde o průběhu čopák. A jde to už teda. Už. Rychle už tam. Takhle nějaký baladí, to vám když to ukážu, kdyby tam něco, nějaký další video ukážu. Kdyby tam něco bylo důležitého. Tak, dělej. Já už na to nemám energie. Já pečopak. Vidíš si? Konec takový svítící. Vidíte? Tak, já vám ukážu všechno pečopak. Jo, všechno. Takže to jsou všichni pečopáci. Ulevám se za stín. Tak, a do počkej. Tak, to tady. Zakrým se to dát. Jaký kaktus tady takhle, pobíky. Takhle tohle to vidíte, takovouhle tohle, to fialový. Jsem si zjistil, že to je nějaká koule magická, to je nějaká kytka. Hele, mohlo by se to teď fakt ukončit, já už půjdu k těho taky někdy. Tady jsou takhle úplně, no, takhle tady, ne, vlastně tak já. Hele, já jsem ti to řekl tak těm. Mě rozvážila, Takže tohle bude už konec videa a čau! Čau!